Savana Pastevci, tady je Pegas a dneska jsme opět u novýho snapshotu Minecraftu, verze je 12v04a. Změna oproti předchozím videím je taková, že dneska nenatáčím já budu dneska jenom povídat, natáčí můj synátor, devítiletej. Spousta z vás komentovala, psala v komentářích, že byste chtěli mít taky tátu, který hraje Minecraft, a zase jiný psali, že tam ty děti v pozadí ruší a takovýhle. Tak dneska udělám takový experiment. Já budu povídat, budu říkat novinky, Dáda bude klikat. Tak, vytvoříme si nový svět a nazveme ho třeba 12 2TV 04 2TV 04, a dal bych mu A. A protože novinky se týkají hodně i džungle, tak dáme další nastavení světa a dáme si semínko, to napíšu já. Jungle is massive. Je to opět to samé semínko, co minulé, jediný jsem nehledal, potřebujeme se dostat do džungle. Vypni prosím tě generování struktur, to jako nebudeme potřebovat. Tak, OK. Vytvořit nový svět. No, četl jsem v bugách, v bazích, že jedna z chyb, která se tam vyskytuje, je taková, že džungle žere příliš mnoho vykreslovacích prostředků. Podíváme se, jak jsme na to. No, my ty konzorna máme asi 20-30 frameů, ale máme nastavený optimální vyvážení. Tak, první novinka, takže nevím. Napište, když tak, jaký máte zkušenosti vy, jestli vám džungle, jestli jste zkoušeli snapshot, a pokud jo, tak jestli vám džungle bere skutečně hodně prostředků. Tak já se jí trošku porozlídnu. Myš ovládám já, klávesy ovládá Davča. Jo, kreativní režim. Tak počkej, Davidku, nechoď moc rychle, protože do džungle přibylo nové zvířátko. Já už ho vidím. Támhle je. Pojďme za ním. Tak, nový zvířátko, stop. Dolů. Jo, to je prasátko, to není nový zvířátko. Zvířátko, zkus ho najít. Tady je prasátko a zdálo se mi, že jsem viděl ještě jedno. Zkusme se podívat tady takhle dolů. Pojď kousek. Hýbej se. Tak, jsou to samý prasátka. Tak nemáme štěstí, tak zkusíme popoletět někam dál. Nové zvířátko se jmenuje... Neříkej to. To bude překvapka. Dobře. Tak my ho nejdřív najdeme a pak se na ní podíváme teda společně. Už jsme ho našli, pozor. Je tady, vidíte ho? Dádo, nejdej mi tak rychle. Opatrně. Totiž tohle zvířátko má velmi speciální chování, unikátní. Tak pojďme na něj opatrně, ale potichu, protože to zvíře je hrozně plachý. To zvíře je tak plachý, že když vás uvidí, tak začne sprintovat pryč. Vidíte, jak utíká? Tamhle je. Tady. Koukejte. Je tady. To je malý gepard dokonce. Zkus tam vyskočit. A oni dokonce loví... Stojí, Dáro. Už jsem... Dívej, dobře. Aby nás neviděli, ale zůstaneme na zemi, protože si chceme ukázat, že tenhle lev, tenhle ocelot, na chvilku si vezmu klávesnici já, totiž jde ochočit. Když vás uvidí, tak by měl začít utíkat. Co to dělá? Skáčou na něm blechy. On má asi blechy? No každopádně, jo, aha, ono možná to je, protože že jsme v kreativním režimu, tak ty zvířata nic nedělají. Ale zkusíme si vzít syrovou rybu. Tady jsou někde jídla. Kde je ryba? Tady, počkej, která je syrová? Tadle je syrová. Vezmeme si syrovou rybu. A teď já. Vezmeme si jich několik. No, teď klávesnice je tvoje. A už je pryč. Tam je. Pojďme za ním.
Má to fungovat tak, že... Hello. Když máš syrovou... A už utek. Stůj, Dáro, stůj. Když máš syrovou rybu, tak on pomalinku začne chodit k vám. Ale si bude dobrý být na zemi teda. Pomalinku půjde k vám a jinak nehýbej se. A jinak zdrhá. Jo? Tak. To je chování ocelota. Čili, když hráče uvidí, sprintuje pryč. Jakmile hráč ale drží, zůstane stát a drží v ruce syrovou rybu, tak ten ocelot se pomalinku začne k němu přibližovat. Co to je? Ocelot. To je tady sárinko, přišla sárinka. Nové zvířátko, které se vyskytuje pouze v džunglích. A je hrozně plachý. Doufáme, že se nám ho podaří ochočit. No se dá ochočit? Dá se ochočit syrovou rybou. Naše pokusy ulovit ocelota jsou zatím neúspěšné. To je gepard. Není to gepard, je to ocelot. Mělo by to fungovat tak, že v momentě, kdy... A už jsme udali jedný... Nádo, ale prosím tě, neměl by se zhýbat, ano? No, a je v pytli. Tati, a taky ty ho mlátíš. Tomu nedáváš rybu, ale tam mlátíš byl. Ho. Tady. Lavin. Pojď. Pojď, kepard, pojď leho, ocelote. Mělo by to fungovat tak, že on se pomalinku začne přibližovat. A vidíte, jak se blíží. Takhle údajně útočí i na slepice. A jakmile je blízko, tak se mu má dát ryba pravým tlačítkem. A když se mu dá ryba několikrát, tak on se potom ochočí. To se pozná tak, že změní svoji podobu do jedné ze tří podob kočky. A stane se z něj kočka. Kočkovitá šelma. Je to kočkovitá šelma? Je to první kočkovitá šelma v Minecraftu. Vítej. Ty jsme ho zahnali trochu do rohu. Snažím se ho ochočit, ale asi není v tom správném režimu. A nebo se to nestahuje na kreativní režim. No, každopádně... Vidíte, že sprintuje pryč, nechce nás. Ale a už se ale přibližuje. Tak co, povede se to? Nebo ne? Už! Jo! Máme kočku! To je jakási jamka, nebo co to je? Asi se nám brzo utopí. To vypadá jak mops. Ani nějaká zamilovaná. Dá se ke mě drybou. No tak bych sem potřeboval ještě jednoho levharta. A má tam levharta. Tam je. A tamhle je dokonce i malej. Tak snad ta kočka poplave za náma. Taky doufám. Tam je i malinký. Tam byl za tebou malej. Zkusíme si ochočit ještě tu druhou kočku. Ale taky nám to nám nevyzbude. Hele, počkej. Pojď. Já tě vidím. Hej, to jsem jí trefil. Omyl. To byl trapný omyl. Hodně asi. To je trapenček omylíček. Pojď, kočko, pojď. Já tě vidím. Ty tady dám takhle cestičku. Víš, co tady mám? Já mám hlad. Tak si dej rybu. Já rybu nejím, víš to. Ale pojď. Bude nebo ne? Pojď. Pojď. Tady je malý ten. Hele, tamhle se furt topí. Tam se furt topí ta naše kočka, blbá. Podařilo se nám ukočit malou kočičku. To je ale... To vypadá dost zajímavě. Malá kočka. Tady ale hele, ty konci můžeme ukázat toho skeletona. No, myslím, že dvě kočky nám stačí na ukázku.
Já vidím, že ta kočka nějaká, nám je tady nějaká zasekla. A druhá nám někam utekla. No, tak tolik k novým zvířátkům, který tam jsou. Jdeme se na ní podívat ještě. Tak, druhá věc, která je tady nová, zkusíme jí tam dát nějaký blok pod ní. To tam nedáš. No. Hele, tam je to malý. Tam za tebou je to malý. A jo, taky se šlo utopit do vody, no, tak tahle, je nějaký zaseklej tady. To se dá dělat. Ty jsi zabil. A, sorry. Dobrý, tak druhá věc, která je nová, je, že skeletoni mají nový chování a nějaký, a taky jsou chytřejší. To si teď asi neukážem. Proč? Zatím. A mohli bychom si nějaký seslat, tak nevím, nevím úplně přesně, v čem to chování je nový. Co to tam je? Ale Cooper. Ovce na stromech, co? To je zvláštní, jo? Tak to jsou takový stromový ovce. Hele, skeleton. Jenže skeleton na nás nebyl útočit, protože jsme v kreativním režimu. Tak to si každý vyzkouší v normálním režimu. Ale nejdou po nás. Počkej, počkej. Tak po nás střílej. Jsi chytrej? Počkej. Mohl by obejít strom? A jo, obešel strom, ale podívej se na ní. Když si dáte na YouTube hledat nový chování, nová umělá inteligence potvor, tak najdete... No, přišla na zachránit kočička. Sežer ho, sežer ho! Najdete takový docela pěkný video, na kterém je vidět... Cože? No, vidíte? Je docela chytrej. Umí si najít cestu, i když jsme za zdí. No, dobře. A umí tu zeď dokonce obejít. Tak tolik ke skeletonu. Tak, jo, když se najdete to video, tak tam uvidíte takový terén s lávou a tak dále a se zdma, který umí obejít jak zvířata, tak i tyhle ty zlý mobové. Tak tolik druhá věc. Třetí věc. Abyste si mohli v kreativním režimu vyzkoušet, že po něm, dobrý, já dostuji, jaký to je mít hodně expů, tak přibyla do, když vlastně nevím, jestli to kvůli tomu, ale přibyla do možnosti tady do tohohle kreativního inventáře, takzvaný Bottle of Enchanting. Vypadá, jak by mohlo být tohle, to je ohnivý útok, to je asi něco jiného, ale tady kouzelná láhev. Který, když si naberete hodně. Třeba jako 64. Tak. A když jí teďkon schovej ten inventář, Dádo, a někam ji hodíme, tak ona vygeneruje XP. Takže takhle si můžete... To bude asi nekonečný. Nagenerovat XP. A potom časem... Vidím dvoje využití, tak jednak, jestli Dado, dej mi sem někam enchantment table, ten kouzící stoleček. Buď to vám ty expy zůstávají, abyste je mohli třeba použít, a ještě si vezmi nějaký meč, Dado. Abyste mohli třeba si i v kreativním režimu potestovat enchantování, tak to hnedka zkusíme, diamantový meč. Tak, dej tam stoleček někam. Všetně hodný. No, není třeba. A dej tam ten meč. No a vidíte, že máme skutečně spousta, nech tam ten meč. Máme možnost až do 4. levelu, nebo kolik to umí bez knihoven, si oenchantit meč. Tak, postavili jsme si krásnou knihovnu. Maximální knihovnu jsme si tady naenchantili. A Dáda zkusí, že to funguje, koliká těch level jsme si schválně takhle nasimulovali. No moc dobrý to, moc velký to nebylo, tak hoď nám tady ještě pár flaštiček. Vezmi meč. Tak, pár flaštiček. Jež to jenom, stačí to držet. Přidáme si tak, já nevím. Moc levelů. Takže to je jedno využití týhle lahvičky, když prostě chcete si vyzkoušet enchantování, tak si prostě také naházíte mraky lahviček
a je to třeba do dispenzeru, že jo, přes redstone, přes nějaký cyklovač a je to. Už asi bude stačit, Dádo, podívej se na to. Druhý využití, který vidím, je, když budete dělat, no, hele, máme 26 nebo 27. Dej tu 26, klidně. A druhý využití, který máme, je, když třeba budete dělat nějaký vlastní dungeon a budete tam chtít dát nějaký odměny pro ty dobrodruhy, co ho budou dobývat, tak tam samozřejmě můžete dát pár lahviček kouzelných. Tak, co jsme získali na meči? Rado, co tam je? Ostrost a sražení. Sražení to je knockback, že jo, to můžeme hnedka venku vyzkoušet. Prokutej si cestu. Už ne. Ale jo, já tam slyším ještě někoho. Dáme si pro ty věci. Počkej. Tam len se pavouk. Kde? Tady je, jo, pavouk. A tak, dolů. Přistáň, hele, kočička se nám tady objevila. A vidíte, že pavouk, mělo by to odkopnout ty potvory. Počkej. Co skrýpre. Pojď. Jo, hezky ho to odhodilo. Jo, ten odletěl, viděli jste to? To byl, no tak to je odkopnutí. Takže to teďko můžete si vyzkoušet, co ten, jak ten enchant funguje, aniž byste si museli dělat XP farmy, pokud chcete vyzkoušet jenom tohleto. Tak. Třetí věc, kterou to dělá, když dáte tady přistane, přistaň. Jo, už tam přistal. Tak je tam ten, jak se to jmenuje v češtině, ohnivý oblouk, koukni se do enchantment, do seznamu. Ještě, stop. Tady na začátku těhle z těch, tohle, ohnivý útok. Takže ohnivý útok by měl být něco podobného, jako zkouší... Na ovci. Počkej, moment. Jo. Je to vlastně... Počkej. Je to takový jako zapalování. Využití je velmi speciální a je to... Vezmi si ještě dispenser, Dado. Dispenser se je něco. Jak tomu česky říkají? Nějaký plivač nebo něco takovýho? Dávkovač. Dej si to tam někam. Někam ho tady polož, tak otevři ho, dej do něj ohnivý útok. Jasně, a teď pravím, počkej, moment. Pojď takhle bokem. Zpátky. Super, no to je moc zpátky, dobrý. Ještě takhle kousek zvolením. Tak, a teď na to klikneme pravým, levým. Vá? To byla blbost, jo? Tak, postavili jsme ten takový jednoduchý mechanismus, který by nám měl umožnit... Zkus to. Cvak? Nic? Necvaká? Mám tam špatně uchycený. Tak ještě, moment, drobná oprava. Trapná chyba. Takhle. Šup. Jsem zapomněl, ten redstone se asi blbě spojuje. Tak. Takže když se dá ta ohnivá, jak se jmenovalo? Ohnivá koule. Když se ta ohnivá koule dá do dispenzeru, tak vystřelí takovýhle fireball. Takže opět možnost, jak udělat dungeon, v kterým na vás se vyplivne fireball. To je podobný vlastně jako ten ghost plive. No, anebo taky na vás může vyplivnout tyhle ty expy, že jo? Může být takový jako, že uhádněte hadanku, jděte levýma nebo pravýma dveřma, až pojete levýma, dostanete ťavku, až pojete pravýma, tak dostanete expy. Vy jste mohli sem nalákat tu krávu, no by to mělo asi zapálit, že jo? Krávo, pojď sem. Počkej. Ona už tam půjde, ale. No. Dobrý, ono jí to uhořilo i tak. Já jsem blbá kráva! Já jsem blbá do ohně! Může. No dobrý, tak to už si každý vyzkouší sám. Hotovo. Jo, to po mně střelila ta kráva. Ty jsi mě chtěla zabít. Přiznej se. Ne, já jsem volil kráva. Ne, to jsem. Ty jsi blbá kráva. Odplata krávy.
zběsilý kravý maniak střílí po hráčích. Au! Tak, takže to jsme se pobavili u dalšího vylepšení, který tam je. Co? Tak nám ještě jednu těpku? Ne, a možná ta kočička, že jo? Já jsem váš miláček, já po vás hodím jenom fireball. Tak, potom byly zaktualizovaný jazykový soubory, to je jasný, že viděli jsme, že ty novinky už byly hnedka počištěný. A měly by být trošku vylepšený textury dispenzera. Že mám pocit, že je trochu hezčí ten dispenser, když tak na něj koukám. A ještě by měly být vylepšený textury těchhle z těch saplingů, jak tomu říkají anglicky, česky tomu budou říkat sazenice, já bych tomu říkal semenáček, ale budiš. Tak jsou nějaký pej hezčí, no tak já nevím... Tohle se je hezčí. Nevím, který přesně měli na mysli, ale... Možná to, ale jo, tohle je trochu hezčí. Je to bílejší. Ale nevím, jestli je hezčí. Tak, tady dělám džoury do země. Tak, a tohle? No, tak můžete posoudit sami, jestli jsou hezčí. Taky můžeš. No, a jeden z toho by měl být z té džungle, tak to se ještě můžeme podívat. Z té džungle, vím jaké je. Kde jsme nechali džungly? Ten je z džungle. Kde jsme nechali džungly? Tamhle někde. Tamhle, tady vidíme ty vysoké stromy. Tak si tam trošku... To je svět z džunglí a z normální. Tamhle máme... Jo, to je ta naše knihovna, už to vidím. Tak, dobrý, hele, přistaň. A trošku to tady, moment. Tak a počkáme, až to začne opadávat, jo? Stůj, Dádo. A tady, stůj, Dádo. Tak, uvidíme, co z toho bude padat, jo? Mělo by to začít opadávat a vypadne z toho nějaká sazenička, takže uvidíme. Jak? Vezmeme si mezi tím. Hele, už to začíná rozpadávat. Tak jestli pak nějaká sazenička vypadne. Tadle. Tahle sta, že by vypadla? Jo. Ty nevím. Uvidíme. Jaká si spadla? Ne, já to tady, hele. Já tady ten stromeček trošku pokácím. To je super, co? Takovýho dřeva. To z normálního stromu člověk nemá. Tak, trošku to tady takhle pokácíme. To jsem teda barbar přírodní. Greenpeace na mě. Tamhle byl Oscar. Oscar? Ocelot, myslíš? Nebo jak tomu říkáš? Ocelot, tomu tak neříkám já, tomu tak říkají vzor, tam běž podívat. Tak co, spadla nám nějaká tady sazenička? Jdem za ocelotem. Nevidím nic. Zkus popojit kousek dopředu. Hele, tam bylo. Myslím. Kde? Ne, tam bylo ocelot. Tak, počkej. Ne, já, o co mě jako nezajímá, toho už jsme si užili, tak ti to pak pustím mimo záznam. A zajímá mě, jestli tady z tohohle jablíčko vypadlo. Z džungle vypadlo jablíčko. Koulevo. Červené jablíčko. Červené jablíčko. Mimochodem, v Minecraftu jedna... Hele, tam spadlo. V Minecraftu 1.1, jo. Takže, no, bohužel jsme to neviděli, takže kdo si vrátí video, tak to uvidí. Přidali se dvě. No, a kdyby si Dádo zastavil, tak bychom to viděli ještě dřív, než se... Jo, ano, dvě se přidali, máš pravdu. Dobře, takže to jsou sazeničky džunglového stromu. Můžete si ho zasadit, takhle. A když počkáte 150 let, tak vám vyroste džungle. Tak, chtěl jsem říct, že v Minecraftu 1.1 tamhle je čečinka. A už jsem zapomněl, co... Jo, že se na zlatý jablíčko udělá mnohem jednodušeji. Dřív bylo třeba 8 cihel zlata, teď stačí 8 ingotů. Ingoti vypadávají z pigmenu, takže stačí jít do nedru, trošku tam podráždit jednoho pigmena, oni se na vás všichni sesypou a je to. To asi nemáš to, co bych chtěl. Tohle myslím, že chce. Kde seš? Tam. Zkusíme si ho... Ne, stůj!
Ani se není. Já jsem se ani nevím. A vidíte, že spin to je pryč. A kdyby jsme ikon stáli. To je myš. Já jsem myš a nevím, co to dělá tam furt jako hrabe v zemi, nebo dáno stůj. Tak by ikon začala velmi pomalinku a asi utíká ke creeperovi. Mami, ty jsi moje maminka. Ty jsi had? Ne. Já nejsem had, já jsem creeper. Dobře. Tak, tolik dnešku. Tak, užijte si novinky, stáhněte si, odkaz je v description, všechny otázky, které mě napadly, tak hodím do description. A to je asi všechno. Já jsem creeper. Tak jo. Já jsem maminkou. Sávana pastevci. Pegas.